Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, tentokrát s novou sérií, jak určitě sami vidíte, která je ze hry Mafia 3. Výborně, vyšel další díl oblíbené série s českými kořeny Mafia. A my si do toho pustíme, je to trošku docela takový blbej start, tahle hra má, takže uvidíme, jak to půjde, hlavně jako po technické stránce. A trošku si o tom něco povíme. Teďka na začátku vybereme střední obtížnost, nechceme pomoc při míření a pustíme se do toho. Já jen doufám, že tam nebude hrát příliš moc nahlas ta hudba, protože to YouTube nemá rád, když vám tam hraje jakože hudba, za kterou musíte platit peníze, tak jak si doufám, že tam nic takového nebude. No, jsou zapnutý titulky a mělo by to být všechno v pohodě, takže kdo nerozumí anglicky, může aspoň číst, protože nic jako tak nějak překládat nehodlám, respektive jenom tak vždycky něco zhrnu, abychom byli v obraze. Tady tedy máme, že se tam objevuje hodně rasismu a podobných záležitostí, což je sice fuj, ale v té době to bylo docela běžnou praxí. Tak, ta hudba tady je teda docela silná, ale my to přeskočíme. On je ten úvod docela zajímavý, my se k tomu ještě dostaneme, ale já to přeskočím, protože nechci copyright strike na tomhle videu a vůbec na mém kanále. Takže tak, oni to v podstatě udělali docela zajímavě, udělali to ve stylu dokumentu. Je to hodně filmový. Uvidíte sami. Nechte se překvapit. Tak, výborně. To jsme my. Lincoln Clay. Trošku změna oproti předchozím dílům Mafie. Ale k tomu se samozřejmě taky dostaneme. Tak pojďme. Máme vzít klíče tady od obrněného transportéru, protože tady děláme jako usi neplechu. Aha. Tady to někdo schytal lehce a někdo to... Tam jsme ho měli taky sejmout asi. Co zajímavý je, že můžete vzít takhle, hezky, mrtvolu a trošku ji někam posunout, aby vám prostě nepřekážela. Jo. Což je takový... Nazdar čeče. Taková záležitost z Mafie, může to pak zahodit. Z Mafie, z Hitmana. Tak, vezmeme klíče. Klíče. Nastup do obrněného vozidla. Co tady můžeme dělat s tím joudou? My asi zbraně ještě nemáme, že? OK. My zbraň máme, evidentně. Ten bude v pohodě, tomu se nic nestalo. Dobrý, tak jo, dobře, tak jdeme. Můžeme zavřít ty dveře? To nemusel nikdo vidět tohle? No, tak nic, tak jdeme dál. Super, budeme řídit. Je škoda teda, protože ta hudba je opravdu perfektní. Ta doba je skvělá, co se hudby týče. A jako... Mám rád hodně tuhle hudbu. Evidentně ona nám tam hraje, ale uvidíme na prvním dílu. To bude takový test. Uvidíme, jak si s tím YouTube poradí, protože vím, že druhou mafii, co jsem zkoušel natáčet, tak to opravdu moc nešlo. If I learn anything from being over in Nam, someone's willing to flip sides once, they're probably willing to do it a second time.
fuck you in the process. So answer me this. What's the craziest thing you saw over there? You don't want to know. Nejšilnější věc ve Vietnamu. No, těch bude asi hodně. We on the coast of Quang Nai, evacuating the civvies before Charlie overran everything. Anyway, we getting them onto a medical ship, and this woman walks up. She got a baby in one hand and the leash to a pig in the other. She starts up the ramp, and the MP stops her and tells her, you can only bring one thing on board. So she tosses the baby into the water. MP goes ape. Oh. Saw someone dive in after the kid, starts screaming at the woman, wants to know what the fuck she's thinking. You know what she says to Ooh. Her? She says, I can always have another baby. Jesus fucking Christ. Hey, no. Hey, man, you asked. Ah. Yeah, but I thought you were gonna tell me a story about some goop getting his dick blown off or something. I mean... Je pocit, jestli jsem to už někde náhodou neslyšel, tuhle historku. Not like you think. Conditions over there, man. Jesus Christ. One day you're raising cattle, tending your rice. Next day everything bombs flat. Z dítěte hold slaninu neuděláte. Z prasátka, jo. To říkám. No. Už snad přestali kecat. Mafia 3, jak to vypadá? Vypadá to jako GTAčko, ale ne. Hlavně teda, co? Tak myslím, že to v levém spodním rohu vidíte. 30 FPS. 30 FPS. To je jako fakt? Oni tu hru loknuli na 30 FPS. Ty, tak jako... jenom prosím pěkně všichni, kteří jako koukají, většina lidí kouká vždycky na první video z Let's Play série a až ty další díly prostě mají výraznější sledovnost, to je jasný, je to logický a většinou ta první, většinou lidem stačí to první video, aby se rozhodli, jestli teda ta hra je pro ně, jestli ta hra zajímá a tak dále, tak dále. Jestliže teda ještě stále se koukáte a nevíte, nebo jestli jste už náhodou se rozhodli tak či tak v rámci jiných videí, tak tohle prosím pěkně, nebo aspoň já jsem hrál jsem to 36 minut, jo, ale už to mi stačilo, abych dokázal rozpoznat, že tohle není PC hra. Tohle je prosím pěkně konzolová hra, která se nějakou náhodou a záhadným způsobem dostala na PC. Jako, není to dobrý port, což tak nějak naznačuje to, že to loknuli na 30 FPS. Údajně proto, aby na všech platformách to bylo konzistentní. Co to tady je za šašky? takže, konzistentnost, jo? Navíc ta hra má dost problémy s výkonem. Já to nemám nastaveno nějak brutálně, mám to teda na 1080 a 30 FPS to neudrží s 1060 GTX. Ještě uvidíme teda do příštího dílu, nebo do dalších dílů, ovladače nový. Vyjdou nový, nebo vyšli snad nový, ale oni vždycky vyjdou prvé v nějaký jakože beta verzi nebo něco takového. Pak vyjdou až po pár dnech tak nějak už vychytaný ty ovladači. Tak uvidíme, jak to bude vypadat s tím, ale každopádně ta hra jako... já nevím. Přijde mi, že Mafia 2, ať je stará, jak je stará, tak prostě v mnoha okamžicích, v mnoha momentech to vypadá líp než tohle. Což je teda smutný. Takže jsme přijeli tady do úložny, do banky, do nějaký rezervy tady. Jsou uložený peníze. My jakože vezeme peníze, nebo vezeme peníze, ale nejsme ti, kteří by je vést měli. A evidentně se chystáme přepadnout tady tu federální banku, dokonce federální banka, no tak to bomba. To určitě dopadne úplně bez chybičky. Úplně dokonale, perfektně. Nikdo nespustí alarm,
nikdo nezemře. Troška rasismu nikoho nezabije. Ach jo. A samozřejmě, já budu. Ale... Co? Kam jdeš? Ale, mě budeš tady diskriminovat? Diskriminuješ mě? Vypadá to, že jak si umělá inteligence. Nic. Ne? Dobře. Tam zůstane už v rohu. Tak jo, já vezmu z tašky. Já se budu takhle hrát chvílema. Respektive se budu snažit tu hru rozbít. Budeme sledovat stráž. Mám nějaký neblahý tušení, že tenhle ten by měl jít s náma totiž. Tak schválně. Tak jo, já jsem si to asi rozbil, tu hru. Ne. Proč se mi zapínají? Tady plive do zdi. Pojď. Ne, tam... Ne, Tak, pojď. Ne, a. Co tu má? Zkusíš to tu má, chlapče? Já vím, že oni teda asi nejsou moc inteligentní, ale... Hele, vytlačíme ho. Veš? Neprojdej se. Máš moc tlustou hlavu. To je dobrý, no. Tak to jsme se zase... Ale, jo. Super. Ten má ještě nějaký sliny, nebo jak? Super. Evidentně můžete hru rozbít tím jenom, že zatlačíte NPCčko do rohu a máte smůlu. Ach jo. Místnost na přesp... Ale jak tam trsá! Ale počkej, já se tam chci podívat. Jeee, party! Jak všichni... Hej, stojej. Jak to, že jsi prostě ze mě nervózní? Nemusíš být ze mě nervózní. Mimochodem, opět tady sbíráte playboye a ještě další takové záležitosti, tak uvidíme, jestli něco najdeme. Já vím o jednom. Už. Ale takhle, jako předem říkám, že já tyhle věci nějak extra nezbírám, takže v podstatě jenom když... Ježíš, uhni tlustí ochu. Jenom když to prostě fakt najdu a vidím to, tak to seberu, ale že bych potom nějak vyloženě šel, to se říct teda nedá. A teďka... Oni se mi ztratili. Okay. Dámy, nevíte, kam mám odníst tyhle pytle peněz? Náhodou, co? Ne? Okay. Dobře. Ty to asi taky nevíš, co? Tady koukám, jako nikdo nemá co na práci. Všichni postávají a nic nedělají. To je výborný. To bych taky chtěl dělat tohle. Nevíte, kde je tady náborový středisko, že bych se k vám přidal, hoši? Teda už jsem u vás. Jakože. Trénuj svůj mozek. Okay. Tak jo. To je asi dolů. Ne, asi, ale určitě, protože už jsem to hrál, tak jdeme dolů. Teď na mě čekaj. No, jsem se tam trsal, no. To mě nekoukej moc, jo. Mě kouká jak... Tak tohle bude výborný. Tohle bude výborný, tahle série. OK. Look at that. Didn't know y'all held
that must go. Washington's been shuffling around on account of the war. Trošku zlata. Pivka. No, no, 60. let a to se, jak si tady s pracovní morálkou moc jako nezaobírali. Spalovna? My pálíme peníze? Proč pálíme peníze? Nemůžu si je nechat. Možná vyřazují starý bankovky. Já jsem, oni o tom určitě mluvili, ale já jsem to jaksi nejspíš propásl. Nebo to bylo možná v tom úvodu, který jsem přeskočil. No jo, fakt to pálej. Okay. Sejmi stráž spalovny. Okay. Tichým sražením můžeš eliminovat nic netušící nepřátelé. Tiché sražení, podrž Q. OK, jdeme podržet Q. To bylo tiché? Tohle, že bylo tiché? Prosím pěkně. Vezmeme... Můžeme tady toho pána hodit? Ne, počkejte, kvečko je dolů. Ne, nemůžeme hodit, tak nic. Tak, jdeme se plížit. Plížíme. Levý citrl se schováš do krytu. A kvečkem... No prosím, to bylo tiší. Nehybej se, jsi mrtvej. Hraj mrtvýho. Tak, no, to není tvůj problém. Už vůbec. Tommy gun. Super. Máme samopal. Máme pistol. Přepnutí zbraní prostředním tlačítkem myši. Výborně. To je jako GTAčko. Akorát 9 nábojů. Zajímavý. Víte, co je zajímavý? Protože jsem to před 20 minutama nebo 30 minutama hrál a když jsem sebral pistol, měla 10 nábojů a když jsem sebral samopal, měl 29 nábojů. Akorát už nemusím asi klečet. Můžeme schovat zbraň. Můžeme otevřít safe! Doufám, jaksi, že ta hudba nebude hrát v těch kacínách, jakože asi bude. A doufám, že to jde vypnout, což jakože asi nejde, protože tu hudbu jsem slumil, co to šlo. Možná to tam bude někde vypnout speciálně. Ale mám takový pocit, že pokud budu dostatečně hlasitě mluvit a mlít a přeřvu tu hudbu, tak to YouTube nezaznamená. Takže musím pořád něco povídat z toho. Jste určitě strašně nadšení, že ano? Super. Uvidíme, jak si s tím poradí YouTube Content ID. Největší šílenost, která kdy byla na YouTube představena. Teda předtím, než představili Heroes, což je největší kravina. Dobrý, vaši pojďte, jdeme na to. Vezmeme tady vozejček. Naložíme prašule. Máme druhý vozíček s prašulema. My budeme bohatý lidma. My budeme bohatý, ale až na to, že se to nepovede. Ne asi. Jo. A jde se střílet, výborně. V těch kacínách to vypadá dobře, ta hra, hlejte se. To vypadá docela dobře. Ale ta hra jako taková už to tak dobře nevypadá. Tak. Jdeme se tady schovat asi. Jo, to není tabulátor. Já jsem hrál moc GTAčka, takže budu tak jaksi přepínat zbraně tabulátorem a to není přepínání zbraní, ale to je mapa. Tak, můžeme... můžeme. Akorát už nemáme náboje. Headshot. Šest nábojů. To není dobrý, helejte se, to není dobrý. Musíme se nějak dostat k ním. Počkej, on mi tady přece nechal mi tady. Brokovnici.
jsem to zapomněl úplně. Pojďme na to. To není dobrý přes ty mříže. Au. Oh. Tak ty animace jsou docela dobrý. Ty animace jsou hodně dobrý, pomoc při... Ne, nechci žádnou pomoc při míření, to jsou konzolový. Výborně, počkej. Proč prostě nevezmu náboje, ale vezmu tuhle brokovnici. Pistol. Počkej, sbírám na... Ježišmarja, pust mě k tomu. Jsi takový chcípáček. Jdi to sem. Tak, ha, páčení zámku. Výborně, další minihra do naší hry. Hej, yo dog. Odhal zámek. Pohybuj myší, dokud nebude kurzor v zelené oblasti, poté stisni levé tlačítko myši. OK, takže budeme pohybovat. Vypaď zámek, mám se blablabla, Ečko. OK, zelená oblast. Ečko. Wow. To bylo těžký. OK, máme pistol. Ale to mi nahradilo pistol. OK, a máme tohle a to mi nahradilo brokovnici. Dobře, nevadí. Máme kulomet, to je lepší. Cože? OK. Ale my máme kulomet. Což... jaksi... vám je předplatný. Au. OK. Oh, výborně, kacín. Skvěle. Takže si moc nezahrajeme. To je o tom jsem mluvil. Je to v podstatě jako dokument udělaný. Black Mob. No, a výborně. A tady začíná náš samotný příběh, respektive máme se vracíme zpátky do minulosti, abychom se dostali do současnosti a no prostě to znáte. Mafie 3 je trošku jako filmově udělaná, takže tam bude asi hodně flashbacků a flashforwardů a všeho možného takového, takže uvidíme, jak to bude celkově ten příběh. Já jsem zvědavý hlavně na příběh, ta hra jako taková zatím teda nic moc, jako ty mechaniky a všechno, ale ten příběh, to je asi to hlavní. Pokud skoní i ten příběh, tak budu fakt naštvaný. Pokud ten příběh dopadne docela dobře, tak aspoň něco. Ovšem, to bude pro dnešek všechno. Nebo pro dnešek, no pro dnešek asi, pro dnešek určitě, ale pro tentokrát z Mafia 3. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau! Tak si říkám, možná bychom měli nechat tu kacínu dohrát, co? Asi jo. Aspoň, aby jsme měli teda ten příběh nějak, že? Nevlastní brácha, dobrý. Pivka, dobrý. A půjdeme za rodinou. Bude sranda. Lékára. Rád mi to nic neříká, protože auta jdou absolutně mimo mě, takže... skvělý. V 68. neměli koše. Dobrý. Vidíte? Něco se naučíte. Historická lekce. 68. rok neměli koše. Museli házet lahve kam mohli. Tak, my si zadáme teda waypoint. Semhle. Už to ale neodjedeme a to je opravdu tentokrát skutečně vše, takže ještě jednou moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Mafia 3 a my se uvidíme u dalšího dílu. Tak čau.